Ahoj, já jsem Vivi a vítám vás u dnešního videa, na který jsem se zároveň strašně těšila, ale taky je pro mě docela těžký natáčet, takže jsem se k němu musela trošičku dokopat. A je to hlavně proto, že je pro mě takový hodně osobní a jsou v něm věci, nebo budou v něm věci, o kterých jsem řekla jenom lidem, kterým důvěřuju, ale jedna z věcí, kterou jsem si naplánovala pro tenhle kanál, než jsem ho založila, byla, že na tomhle kanálu budu prostě 100% upřímná, klidně tady na sebe vybliju všechnu špínu, ale to až později, abyste se měli na co těšit. Ale pro dnešek to budou moje paranormální zážitky, se kterými sice v poslední době nemám až tolik zkušeností, hlavně protože už se o to moc nezajímám, ale když jsem byla mladší, tak jsem jich měla celkem požehnaně. Je mi jasný, že tohle určitě není téma, který by zajímalo každýho a hlavně který by se každému líbilo. Ono teda mezi náma jako nenajdete asi jedinou věc, která by se líbila úplně všem. Ale je spoustu lidí, kteří těmhle věcem nevěří a kdykoliv slyší něco podobného, tak to prostě odsuzujou. Já to na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu jsem vyrůstala s mojí mamkou, která se o tohle hodně zajímala, takže jsem ani neměla nějak příležitost si v sobě vytvořit nějaký cynismus nebo prostě takovýto opovržení vůči těmhle věcem. Navíc myslím si, že každýho to tak trošku zajímá a i když tomu třeba nevěří, tak se jednou za čas rád podívá na takový ty strašidelné dokumenty nebo příběhy různých lidí. Moje příběhy teda nebudou jako zas až tak výjimečný, ale říkala jsem si, že by vás to mohlo zajímat a že bude dobrý pocit, když se to dozví víc lidí, než jenom těch pár, kterým jsem to řekla. Některý z toho nebudou vysloveně paranormální, nebo například nebude to takový typický nadpřirozeno, ale třeba něco, co si úplně nedokážu vysvětlit. Takže neříkám, že všechny věci, které tady budou, jsou 100% prostě něco nadpřirozeného. Mohlo to být prostě něco, co si akorát do dneška nedokážu vysvětlit, ale i z toho důvodu to sem dávám. Já myslím, že už jsem se vykecala docela dost. Nedivím se, jestli vás to už teď nebaví. Takže začneme. Úplně první zážitek, na který se vzpomínám, z mýho dětství. Vím, že mi bylo... Já vlastně ani nevím, kolik mi přesně bylo, jestli mi mohly být třeba 4 nebo 5, nebo nějak tak. Vím, že v tom věku jsem si taky rozrazila bradu o stůl, ale myslím, že tak nějak mi bylo. A úplně první vzpomínka, která opět jako nedává moc smysl, jak jsem říkala předtím. Ale vím, že jsem ležela v posteli a vedle postele jsem měla jakoby úplně čistě bílou zeď. Vůbec nevím, jakou to bylo denní dobu, myslím si, že jako to bylo ráno, protože bylo světlo, ale v jednu chvíli jsem na té zdi prostě uviděla lišku. Jakoby, nevím, jak to přesně popsat, ale takovou jakože 2D lišku, prostě jako kdyby tam byla vlastně jako namalovaná, ale zároveň byla průsvitná a zároveň reálná, nevím přesně, jak to vysvětlit, hlavně už prostě je to mega dlouho, takže už si to jako úplně přesně nevybavuju. Ale bylo to strašně zvláštní. Já vím, že děti mají hodně velkou představivost, takže samozřejmě je mi jasný, že jsem si to jako mohla představovat, že jsem si prostě jenom nějak sugerovala, že to vidím, fakt nevím, je to už dávno. Ale do dneška si to pamatuju, takže vzhledem k tomu, že jsem na to nezapomněla, si myslím, že to asi bylo už tenkrát dost zajímavý, i když jsem asi úplně nechápala, co to je a že to je vlastně jako něco zvláštního. Další věc byla, a ta je mimochodem jako trošku podobná, a z těch všech, co tady dneska budu říkat, tak mi přijde úplně nejvíc nesmyslná a absolutně si ji nedokážu vysvětlit, protože mi přijde, že jakoby s nadpřirozeným nemá ani jakoby nic moc společného, že to je prostě jenom takový jako bizarní. Do dneška prostě nevím, co to bylo. Ale jednou věcí jsem si jistá, že jsem si to nepředstavovala, protože to tehdy viděli i moje bratranci, 2 bratranci, kteří tam se mnou byli. Oni si to asi už nepamatujou, ale já na tyhle ty věci mám docela dobrou paměť. Zvlášť na tyhle ty, který prostě se nedají moc dobře vysvětlit. Takže vím, že jsme to viděli všichni. A bylo to vlastně u babičky a u dědy, kam jsme často chodili na návštěvy. A vím, že babička s dědou a myslím, že i rodiče seděli v kuchyni. Já mám pocit, že tam ani nebyli všichni, ale prostě vím, že my jsme byli nějak v ložnici s bratrancema, my jsme si tam často hráli, kreslili jsme si a tak. A v obejváku nebyl nikdo.
Babička s dědou měli v obejváku takovou velkou televizi, na tom si oni vždycky zakládali, aby měli prostě velkou televizi, i když myslím, že tenkrát ještě asi nebyla až tak velká. A ta televize byla vypnutá. A byla vypnutá už docela dlouho, což se tam teda moc nestávalo. Ale pamatuju si ten moment, kdy my jsme přišli vlastně do toho obejváku a najednou jsme viděli, a teď úplně nevím, jak to vysvětlit, ale znáte takový ty divný sluníčka s obličejema? Já vám sem možná dám nějaký obrázek, abyste měli představu asi, jak to vypadalo. A vůbec nevím, jako odkud se to vzalo, co to bylo, ale bylo to prostě jako sluníčko s obličejem, černobílý, který prostě takhle přelítlo pomalu v té televizi a usmívalo se. A bylo to docela jako strašidelný. A samozřejmě jako pár lidem jsem to říkala a oni říkali, no, tak to asi byla jenom zaplá televize, prostě to určitě nebylo jako nic prostě nadpřirozeného, hlavně když jste to viděli všichni, tak to není možné, jako že ta televize byla vypnutá. Ale já jsem si 100% jistá, že byla vyplá. Hlavně jsme to viděli všichni tři. A když jsme to potom šli říct dospělým, tak samozřejmě jsme tam přišli zpátky, nic tam nebylo, televize byla prostě vyplá, prázdná, normálně se tam odrážel ten pokoj, že jo, v ní. Do dneška mi to přijde strašně divný, ačkoliv znám jakoby spoustu těch oborů nebo odvětví těch paranormálních jevů, tak vůbec jakoby nevím, co tohle mohlo být, nebo jako čeho by se to mohlo týkat, protože to byla jako nějaká snad hromadná halucinace, nebo já nevím. Ale bylo to fakt takový docela creepy. Další zážitek si pamatuju asi z nějakých 13 nebo 14, nějak tak, já už si úplně nejsem jistá, kolik mi bylo, ale bylo to nějak okolo tohohle z toho věku. A tenkrát jsem se právě jako hodně zajímala o ty paranormální jevy, snažila jsem se meditovat, poslouchala jsem takový jakoby nahrávky, zvuky, které vám měly navodit různý jakoby stavy mysli a takhle. A prostě hodně jsem se v tom šťourala v tu dobu, přišlo mi to strašně moc zajímavý, což samozřejmě teda přijde doteď, ale tenkrát jsem se o to fakt jako hodně zajímala. A pamatuju si, že jsem tenkrát ležela v posteli, byl večer a měla jsem zaplou nějakou písničku, prostě jsem si na mobil pouštěla písničky a najednou se mi tak jako divně zamotala hlava a přišlo mi, že jako, já nevím, přišla jsem si tak jako divně dezorientovaná a co bylo nejdivnější bylo, že prostě mně přišlo, jako kdyby ta písnička najednou hrála strašně rychle. Ne tím normálním tempem, ale jako kdybyste to prostě v nějakém editoru zrychlili tu písničku. A trvalo to fakt jenom jako pár sekund. Měla jsem takový prostě pocit, že se propadám. A když jsem se z toho zpamatovala a ta písnička hrála zase normálně, tak jsem si všimla, že vzhledem k tomu, že jsem byla na mobilu, tak jsem to jako dobře viděla, že prostě najednou za těch pár sekund uplynulo několik minut. A tohle jsem slyšela mimochodem nedávno i od svého přítele, že něco takového zažil. Jinak jsem o tom teda nikde nečetla, ale přišlo mi to docela zvláštní. A myslím si, že možná, že když se jakoby člověk o tyhle věci hodně zajímá a snaží se, já nevím, třeba, nechci teď znít jako blázen, ale prostě o otevření třetího oka různýma meditacema, nebo jak jsem říkala předtím nějaký navození stavu mysli, tak si myslím, že se tohle může stát. A možná bych to nepovažovala zase tolik za nadpřirozeno. Tenhle následující, o kterým vám řeknu, je pro mě úplně nejvíc osobní. Řekla jsem o něm všeho všude asi 5 lidem. A bylo mi 12 a byla jsem u babičky na chatě a bylo to vlastně v době, kdy moje mamka ležela v nemocnici a umírala na rakovinu. Ležela v hospici v Prachaticích. I když to je tak dlouho, tak furt se o tom tak jako dost divně mluví. A většina lidí už jako věděla, že prostě brzo umře, já jsem to teda nevěděla, já jsem si myslela, že tam bude nějakou dobu a že se z toho zase nějak dostane, protože už nad rakovinou vyhrála předtím 2krát. Ale bohužel to se nestalo. A jak jsem byla na té chatě, kde mě vlastně hlídala babička, tak se mi v noci zdál takovej zajímavý sen. Ještě bych možná měla říct, že když jsem byla menší, tak se mi zdály hrozný noční můry, pořád se mi zdály noční můry a prostě úplně všechno. Většinou se ty sny prostě proměnily v noční můru, takže jsem vždycky čekala to nejhorší. Ale tou noc se mi zdál sen, že jsem jela v autobuse
A najednou jsem viděla jakoby na druhé straně autobusu, jak tam sedí moje mamka v tom stejném tričku, který na sobě měla hodně často v tom hospici. A prostě tam jenom seděla a usmívala se na mě. A pak se zvedla a já jsem se zvedla taky a ona šla ke mně, prostě šli jsme k sobě blíž. A když jsme k sobě došli, tak ona mě obejmula. A v tu chvíli jsem čekala, že se ten sen promění v nějakou noční můru. Prostě třeba se mi ve snech stávalo, že když mě někdo objal, tak mě potom třeba začal jako dusit nebo škrtit nebo něco takového. Ale ona mě prostě jenom chvíli jako objímala. A potom se ode mě odtáhla, usmála se na mě, nic neřekla, jenom se usmála. Ten autobus zastavil, dveře se otevřely a ona vystoupila. Já jsem vůbec nevěděla o tom, jako, že by mohla v nějaký nejbližší době umřít, ale za 2 dny přijel můj táta a řekl mi, že den předem mamka umřela. Že vlastně už od rána byla prostě úplně nepřítomná a odpoledne zemřela. A vlastně ta doba, kdy se mi o ní zdálo, tak byla ta noc před tím ránem, kdy vlastně už ona vůbec jakoby nevnímala, prostě nebyla při smyslech nic. Takže tohle to pro mě byl hodně osobní zážitek a myslím, že si to budu asi vždycky pamatovat. A vždycky to budu brát prostě tak, že se mnou přišla rozloučit. Od té doby se mi o ní zdálo asi jenom 2krát nebo 3krát a vždycky to bylo v té podobě, že za mnou jenom přišla, objala mě a usmála se na mě a nic mi neřekla. Což je hrozně jako zvláštní, protože já jsem ji tak strašně jako chtěla vidět a tak často jsem na ní myslela, ale ukázala se mi jenom 3krát a vždycky to bylo prostě takový něco jako útěcha nebo povzbuzení, prostě znamení, že tady se mnou je. A s mamkou se mi pojí i další zážitek. Já když jsem byla malá, tak jsem hodně ráda vyvolávala duchy. Myslím si, že to asi spousta z nás, že jo. Ale vím, že jednou jsem došla do bodu, kdy jsem z toho začala mít respekt a hlavně mamka mi to často říkala, že prostě takové věci nemám dělat, že se mi to může nějak vymstít, takže jsem s tím později přestala a už jsem se o to nějak nepokoušela. Ale když mi bylo 15, tak jsem se rozhodla, že zkusím vyvolat moji mamku. Bylo to jakoby naposledy, co jsem se pokoušela o to někoho vyvolávat. A nebylo to nějak jakoby ze zvědavosti, ale protože mi prostě fakt chyběla a tak nějak jakoby v ten den jsem věřila, že to vyjde. Prostě úplně jsem to nějak jako cítila, i když mi to do té doby ani nenapadlo. A možná to bylo tím, že to bylo na dušičky, kdy ona mimochodem i měla narozeniny. A já v ten den prostě cítila takovou strašně jako zvláštní potřebu tohle udělat. Ani nevím, jako jestli jsem věřila tomu, že se to povede, ale prostě jsem cítila, že to mám udělat. Takže jsem poprosila tehdy svoji dobrou kamarádku, který jsem 100% věřila, že by si se mnou rozhodně jakoby nějak nezahrávala při tom, nebo že by to nějak jako nefejkovala, že se tam něco děje. Byli jsme na intru, takže to bylo docela punk, ale nakonec se nám nějak podařilo docílit toho, že jsme byli v pokoji sami, v okolních pokojích byl úplný klid, bylo tam ticho. Já mám pocit, že jsme tenkrát asi nasypali do rohu místnosti sůl, že to je něco jako opatření proti nezvaným duchům nebo něco takového, já fakt nevím, už nevím. A jelikož jsme neměli takovou tu tabulku na vyvolávání duchů, tak jsme si prostě vystříhali písmenka abecedy a čísla a dali to takhle jakoby do kruhu, co bylo teda ještě vtipnější, protože jsme neměli ani nic jako hrozně lehkýho, co by po tom stole mohlo nějak jako přejíždět, tak jsme si vzali takový lehký víčko od make-upu. Jo, bylo to víčko od make-upu, je to hodně provizorní, bylo to dost trapný, ale jako co jsem měla dělat, že jo. Prostě jsem to fakt hodně chtěla udělat a nic lepšího nebylo k dostání. No a takhle jsme si tam teda sedli ke stolu, já na jednu stranu, kamarádka na druhou stranu, tak jsme si jako dali ruce na stůl a 2 prsty jsme každá dali na to víčko. Jako řeknu vám, že když jsem poprvé říkala, že ji vyvolávám, tak jsem si připadala šíleně trapně. To je prostě, je to takový strašně jako nereálný a přijdete si jako úplný blázni, že vůbec tohle děláte a proč to děláte, když to přece jako nevyjde, když to je prostě úplný průser. Ale já jsem to řekla asi 5krát dohromady, nebo nějak tak.
nebo to bylo jenom 3krát, já už nevím. Tak řekněme, že jsem to řekla 5krát. A když jsem vlastně jakoby chvilku čekala, tak jako cítila jsem prostě takový jako prostě takovou jako změnu energie, že spousta lidí na to jakoby nevěří, ale prostě jsem cítila takovou jakoby hustší energii a to víčko se najednou začalo jakoby úplně maličko jako cukat nebo pohybovat prostě, úplně tak jakože neznatelně nejdřív, takže jsem si třeba myslela, že se nám klepou ruce s kamarádkou nebo jedný z nás, no jenom, že to víčko začalo pomalu jako zrychlovat. A jak už jsem řekla předtím, jsem si 100% jistá, že to ta kamarádka určitě jako nedělala, protože já jsem jí 100% věřila. Doteď věřím, že tohle to neudělala a že by to ani neudělala. No a vlastně dopadlo to tak, že to víčko se pořád zrychlovalo a já jsem kladla otázky a ten duch, zřejmě duch mojí mamky, mi odpovídal. Samozřejmě jsem teda měla pochybnosti, jestli jako to je ona. Moje kamarádka ani nevěděla mimochodem, jaký byly iniciály mojí mamky a když jsem si to právě jakoby chtěla ověřit, jestli třeba to nedělá ta kamarádka nebo jestli tam náhodou není nějaký jiný duch, tak jsem mamku poprosila, ať mi napíše svoje iniciály a opravdu mi je napsala. Ještě teďka, když na to vzpomínám, tak se mi z toho úplně chce brečet, protože prostě pro mě to byl úplně neskutečně silný zážitek, prostě jenom takový pocit, který jsem byla schopná fakt zažít třeba jenom ve snech. A tohle bylo fakt jako hodně intenzivní, já nevím, trvalo to třeba půl hodiny a za tu půl hodinu jsem se stihla zeptat na celkem dost věcí. Vím, že jedna z těch otázek byla samozřejmě taková ta typická, jako jestli už jí je dobře, na to mi odpověděla, že ano. A ptala jsem se taky, jestli se takhle ještě někdy potkáme, jestli ještě jako někdy s ní budu tímhle způsobem mluvit a na to mi odpověděla, že neví. To byla jediná věc, na kterou odpověděla, že neví. Dobře, jestli mě už v tuhletu chvíli máte za blázna, tak to asi radši vypněte, protože lepší už to nebude. Já jsem tady původně chtěla říct ještě o dalších 3 věcech, co se mi staly a který si dobře pamatuju, ale tak jako koukám, že jsem se na tom videu rozkecala o dost víc, než jsem chtěla, takže samozřejmě zase hrozně dlouhý. Já se na jednu stranu strašně stydím, že to tady takhle říkám prostě otevřeně, ale na druhou stranu si tím za prvý plním to svoje předsevzetí o tom, že na tomhle kanále chci být ovšem úplně upřímná a chci tady sdílet svoje zážitky, zkušenosti a minulost. A je fajn pocit určitý věci sdílet i s dalšíma lidma, než jenom s těma, kterým naprosto důvěřuju. Je mi úplně jasný, že tady budou lidi, kteří tohle odsoudí, kteří mi tady napíšou, že jsem blázen, ale taky vím, že se tady určitě najde spousta z vás, kteří tomuhle věří a kteří třeba zažili něco podobného. Ve skutečnosti si myslím, že je hodně málo lidí, kteří nezažili něco nadpřirozeného, něco, co si jako neumí vysvětlit, něco, co do dneška nechápou. Akorát tomu třeba nechtějí říkat, že to bylo něco nadpřirozeného, protože ono upřímně prostě nevíte, co je a co není skutečný. Nevíte ani, jestli ten svět je skutečný. Třeba žijeme v Matrixu. To je mimochodem moje oblíbená konspirační teorie. Ale myslím, že pro dnešek jsem tady asi už řekla to, co jsem chtěla. Navíc to vzpomínání pro mě bylo taky docela takový emotivní. A pokud by se vám tohle video líbilo a chtěli byste další část, tak dejte like a napište mi do komentářů. Budu moc ráda, když mi napíšete třeba, co se stalo vám, co jste zažili, jaký máte zkušenosti s nadpřirozenýma jevama. A jak jsem řekla, mám v zásobě ještě pár svých zážitků, takže jestli chcete, tak můžu natočit druhou část. Záleží na tom, jak se tohle video bude líbit, jestli to bude spíš nudný, nebo jestli vás to bude zajímat. Já vám moc děkuju, jestli jste se dokoukali až sem, protože tohle video je pro mě dost důležitý. Já už to tady asi nebudu moc natahovat, protože to bylo opravdu všechno, co jsem chtěla říct, takže ještě jednou díky, mějte se krásně a uvidíme se zase brzy u dalšího videa. Tak ahoj.